odhalte, prosím, pánové, nové grafické provedení klubu. Ještě jednou, název hokejového klubu je nyní AZ Rezidomo Havířov. A aby nezůstalo jenom odhalení, tak samozřejmě se přísluší nový název klubu patřičně pokřtít, takže už se nám to chystá. Tak, to vám určitě stačí, jako symbolicky, takže poprosím. Nyní slavnostně pokřtěme na ceduli, nebudeme se to bát, ať je to pokřtěno ze všem všude. Já v prvé řadě přeju strašně hodně vzájemných úspěchů a ať jsme spokojení obě strany, to je vždycky to nejdůležitější a velice si toho vážíme, že firma Rezidomo vstoupila jako generální partner do našeho klubu. Já taky přeji celému hokejovému týmu hodně úspěchů a výmyslu Havířova. Takže chce nám to říct.